Čau, já jsem Máš a vítám vás u 13. vlogu na mém kanále. Užívejte a koukejte. Ježišmarja, to je uleva, když na sebe nemusíte mít roušku. Ten vzduch. No jako studená není, jo, ale nevím, jak to bude tamhle vzadu třeba. Studený jak kokos. Ty říkal, že to není tak studený. No, jsme zdálen. Já to nevlezu. Dělej. Ty jste studený. 5. Pro video, jo? 4, 3, 2, 1. Nejde to tak studený. Tak ještě jednou. Ne. Dělej. Ne. Dělej. Ne. Znova. Ne. Dělej. Jsem holou prdel. A pouštíme místní písák a jedeme dál. Momentálně jsme na cestě na kole na hustý na minerální. Vidíš to, šikulka? Momentálně na kole opět pokračujeme a jedeme na minerální pramen. Startujeme a za chvilku jedeme asi už zpátky. Koukejte a užívejte. Pokud se vám toto video líbilo, určitě dejte like, nějaký hezký komentář dolů pod toto video, sdělejte mě a hlavně mi nezapomeňte odebírat. A já se vám pro toto video loučím a někdy u dalšího videa. Zatím čau!